vidíš? Jak se tlemí jenom. To jsem pustil. Něco. No tak může být. No. Nesledně. Teď máš jak chceš. Amen! Můj to popal. Ty máš, já vždycky zapnu to samý díro. No, no! Co se to bylo? Co ty teď byl, ty vole? A ty se nosí dobrá piča, ne? Ty to vypínat, ne? Ještě jednou? Ne! Co děláš ty pičo? Debilaj! Dobrá, ne. Jo, tady, Jo. malé. Jo! Dobrý, no. Tak zase můžu skládat, jak piča? No skoro, já ti zapíšu. Ty to máš být zítra tady dopoledne, jo, já tě zabiju. Jméno jedno krasky. To nevadí, že mě zabiješ, aspoň bude sranda. Jo? To je pičil, proč mi zabíjáš Photoshop, ty čuráku? Ty kresen! Jo a... To je piče, retardovaná tohleto. No a tady se to taky rozhodně, ty kreténe. To ne já. Ono samo, veď. Ne, to moje šauma. Samo. Ty daleko na ty vlasy. Ty debila! To ne, já to moje šauma zase řekne. Ty kokot! Ale chci tu krabičku. Nezem se! Dejte ruku do hajzlu. A už si dáme dávej. Ty kokot! Teď si máme přežít sobotu a tak ty dny, tak to bude musí. Víš to, já tebe honem. Vy. Chceš to vyprout, jo? Ne! Vůbec za to hrám. Ale to jsem já neudělal. Jo, já si budu samovit, to tvoje šauma. Ne, já jsem dal, ale jsem 4 vůbec sešel. No právě! A vypral se to samo. Jo, asi věděl proč. Bude to nějak takové? Káčo, chvilku podržím. To je kokot, co bylo. Prej máma ne, prej máš nějaký malý břicho, říkám, no tak ono v tom tričku to vypadá máš. Ale jako ono bez toho Bubej. Bubej. Já tady tak Ty poblinkej se. žíly na břiše. Když tak tam můžeš, jo, tak to vypere. Ne, počkej, já se pobleju taky, ale na něj. A ona mě vole. Ty vole, já nastážu, ne? A já na to jdu. To víš, Já ti vrátím... ale jdu se dneska vyrazit. Já ti vrátím ty rohlíky. Tak já ti Vyrazím, jasný. já ti vrátím ten salát, co jsem ti zežral. Vidíš tu zadávku?
Nebo... Já ti vyrazím ten zup, vole. A můžeš vyležovat. Tak jo, levou stoličku a hoře. Tak jo, já vím, že to byla levá stolička dole, vole. Tak bys to udělal znova, vole, dokud bych si nevyrazil. Tak to v případě by to bylo moc zup, vole. To nevadí.